kluci a holky, zase něco z dobrodružného zeměpisu. Když máme zeměpis, tak mluvíme o skálách a větrech a údolích a tak dále. Když máme přírodopis, tak mluvíme o rostlinkách a o zvířatech. Jo. Tak tady je ten zeměpis, to znamená, podívejte se, jak jsou tamhle ty skály, Johanko, koukej taky, jak jsou ty skály postavený, jo. Oni stojí v podstatě kolmo nahoru, jo. To znamená, tohleto všecko kdysi byla placka, jo. To bylo i tady, jo. To bylo rovný, jo. A pak došlo k takzvanému alpinskému vrásně. To znamená, jako kdybyste udeřili do jedné strany, dejme tomu, stolu, no tak to by taky nic se stalo. Ale když vezmete dřevěný pekínko a dáte ho do vody, jo, koupání a stlačíte jednu stranu, no tak pod vodu, tak ta druhá strana samozřejmě vyjede nad vodu. A to se stalo všude tady, že ta severní strana, jo, tady jsme my na severní straně, ta se zvedla nad povrch země jakoby a ta jižní strana klesla dolů, jo, čili na jih je tam prostě pozvolnej sešup a na sever je příkej sešup, jo. Tak to je takzvaný alpinský vrásnění. Alpinský vrásnění, takže to je ten náš zeměpis.